únor 2004. Sluníčko, palmy a jedno hodně nadupané auto. Bagheera poprvé zkouší překonat se závodním trakem hranici 300 km za hodinu. Skoro 2000 koní svýdrží nejvýš 2 minuty, speciální aerodynamika a měsíce příprav. Jde se na to. Vršecký to na rozpáleném asfaltu rozpaluje na 281 km za hodinu. Na nákladák docela slušné. Světový rekord sice padnul, ale meta 300 odolala. Listopad 2006. V rudnickém centru Bagheery už se narodily 2 tituly mistra Evropy. Teď všechno směřuje k novému cíli. V montážní hale stojí 3 vozy. Jeden z nich je tak trošku jiný. Nazdar Hoši, chtěl bych vám teď ukázat 3 hlavní rozdíly mezi speedtrackem a normálním racetrackem, se kterým jezdíme mistrovství Evropy. Začneme vzadu. Máme úplně jinou převodovku, abychom vůbec mohli dosáhnout té hranice 300 km za hodinu. Dalším velkým rozdílem je šasi, které je sníženo asi o 30 cm. To je naprosto nezbytné pro udržení celkové stability traku. Obrovský rozdíl je v motoru. V racetracku musíme používat restriktor na turbu. V naší kategorii speedtracku však máme jediné omezení a to je objem do 12 litrů s přímým vstřikováním nafty. Ten zázračný motor je do rekordu celý žhavý. Tak tohleto obrovský monstrum, který tady vidíte, je zařízení, který slouží ke zkoušení motorů. To je vlastně zařízení, bez kterého bychom se neobešli, na kterým ladíme motory a probíhá na něm vlastně celý vývoj. Začneme u motoru, je to motor C12, 12 litr, který vychází ze třídy Super Race Track. Samozřejmě jsou tam různé úpravy, je to motor, který má skoro 2000 koní na rekord. Takže takovejhle další motor už bychom asi těžko hledali kdekoliv na světě. Další věc, co tady je, je převodovka, je to 5stupňový automat, vlastně řazení jakoby z Formule 1, to znamená, že pilot řadí pod volantem 2 páčkama nahoru a dolů. Další části na brzdě jsou 2 retardéry, každý z těch retardérů dokáže brzdit až 5000 koní, to znamená, že jsme schopni zkoušet motory až do 10000 koní. Další věc. Skoro bych řekl, ta největší a nejtěžší věc na brzdě je tenhle ten 3tunový setrvačník, kterým se dá simulovat dynamické vlastnosti auta. Já nevím, pro představu, abyste si představili, co to je, když se 3 tuny točí 3000 otáček za minutu. Tohle to, kdyby se utrhlo, tak to nezastaví žádná zeď, žádný zařízení, nic, skončí v labi nebo se zavrtá 3 metry pod zem. Poslední věc je brzda, kotoučová brzda z kamionu, kterou se teoreticky dá všechno zastavit, ale čistě jenom teoreticky, protože jak jsem řekl, setrvačník, když se utrhne, nezastaví ho nikdo. David Vršecký je nejúspěšnějším českým trackerem současnosti. V letošním šampionátu skončil se svou Bagheerou 5., ale na závodním okruhu se může projet nejvýš 160. Mám velký strach, to už jsem měla i při tom prvním rekordu. A nejhůř je pro mě asi ten pocit, že ho zašroubujou do té kabiny. A kdyby se vlastně cokoliv stalo, tak než by ho třeba z toho zase vyndali, tak se může stát spousta věcí. Mám strach, no. Asi to je přirozený, že jo. Bylo to přemlouvání, protože furt někde Marťa někde vidí problém, ale myslím si, že pokud by nějaký problém byl, tak už by byl vlastně při tom prvním rekordu, teď půjdeme kousek vejš, tak věřím, že to prostě bude bez problémů. Uvidíme po prvních testech příští týden, takže věřím, že to bude dobrý. Zkoušela jsem na něj naléhat, aby do toho nešel, ale samozřejmě já vím, že prostě když si David vezme něco do hlavy, když se jedná o takovouhle věc, takže nemám šanci.
28 kilometrů do Hradce. Ale tak daleko se dnes nikdo nechystá. Dnes se testuje. Proč zrovna tady a teď? Jednoduchá otázka, jednoduchá odpověď. Od roku 2003 máme v hlavě technologickou výzvu překonání hranice 300 km v hodině s závodním taháčem. Sešly se ideální podmínky to uskutečnit díky generálnímu ředitelství silnic a dálnic, generálnímu partneru. Jsme prostě tady a můžeme si splnit náš sen, tuto hranici překonat. Takže připravujeme se, jdem na to. Jdem na to. Renouši, tam je čára jako kráva od pravýho zadního. No, tady to. No, musíme ještě trochu ladit, protože to auto je hodně, hodně neklidný, jestli ten povrch ještě není úplně vyježděný, je to čerstvý, takže to celku hodně klouže, teď jsme jeli něco přes 260 a opravdu udržet to v jednom pruhu je honička, no, není to prdel. No. A tak se ladí. Naložit na plyn, vyhodnotit data, něco poštelovat a znovu. To auto hrozně klouže, takže do 200 se vůbec nedá dát plný plyn, to vlastně furt hrabe. Takže do 200 se musíme rozjíždět opatrně a až ve 200 se tomu dá dát plný plyn. Ale to auto furt se to musí hlídat, no. furt to jede smykem. O motoru jsme uslyšeli. A co gumy? Proti klasickým gumám tyhle ty gumy jsou z jiný směsi. Ta směs by měla být dělaná tak, že má daleko menší valivý odpory než klasický pneumatiky. Další věc je, že kostra pneumatiky klasický, která je dělaná ze železných drátů, je tady ochuzená tak, že je půlka dráty a půlka je kevlar. Což má vliv na to, že, nebo dělalo se to, protože ta pneumatika daleko méně roste s rychlostí, to znamená, že se neroztahuje tolik, je lehčí a hlavně je stabilnější v těch vysokých rychlostech. Další je samozřejmě jiný vzorek a nafukuje se na jiný tlaky než normální pneumatika, taky je plněná speciálním plynem. Samozřejmě problémy, ty, které jsme předvídali, kterých jsem se trochu bál, že jsou tady ostrý zatáčky, které prostě nebudeme schopni třeba takhle rychle projet. Toho jsem se bál, to vlastně si myslím zvládáme celku dobře. Akorát jediný, v čem je teďka problém, že to auto je hrozně nervózní na rovince, ne v zatáčce, ale na rovince. Takže musíme na tom, ještě pracujeme na podvozku, pracujeme ještě s motorem, aby jsme ho vyladili úplně na maximum. Takže věřím, že to, čeho jsem se bál, prostě to je v pohodě, ale ukázaly se nové věci, kterými jsme nepočítali, ale které jsme museli, že budou v pohodě. Tak vlastně v tuhle chvíli nejhorší je těsně před tím, než se začne brzdit, vlastně když teďka třeba na 275 jsme šli na brzdy, tak v tu chvíli, kdy to auto přestane táhnout a zhodne se, že bude brzdit, tak vlastně hrozně to auto je nestabilní, no, takže prostě stačí malá chybička a prostě nebude to zvládatelné, takže musíme to trošku zbezpečnit. Je to fajn, že tady dneska vůbec testujeme, že prostě nejdeme do toho rekordu, jako jsme šli v Dubaji, a myslím, že můžeme být rádi, že v Dubaji se to tak lehce povedlo. Tohle vlastně je to trošku víc, než jsme chtěli v Dubaji. Je to překonání 300 km rychlosti, což je každý kilometr vlastně třeba ze zkušenosti s trakem, každý kilometr na 260 je těžký. Těžké jak pro auto, tak prostě tam 100 koní už potom nehraje roli, je to prostě ohromná bedna, která prostě má obrovský odpor vzduchu, takže každý kilometr od 260 je prostě problém, nebo ne problém, ale prostě nejde to jednoduše.